Boys, v tomhle videu si řekneme, jak jsem se dostal ze spaní v autě do vily za 250 000 000 korun. What up lidi, natáčíme. Dneska bude kecací video. Ale já jsem včera ležel v posteli a o půlnoci mě tam vyskočilo upozornění, že tam mám nějakou vzpomínku z konce května roku 2019. A bylo to právě tady tohle video. Takže přesně před 3 rokama ode dneška je to, kdy já jsem spával v autě v LA. Neměl jsem žádný peníze, neměl jsem kde bydlet, nevěděl jsem vlastně vůbec, co bude dál a co mám dělat. Byl jsem úplně ztracený v životě, jo. Tak jsem další 2 hodiny ležel jenom v posteli a scrolloval jsem všema tady těma vzpomínkama, starýma fotkama a videama tady právě z téhle doby a říkal jsem si, ty vole, přesně před 3 rokama jsem si čistil zuby tady někde ve Starbucksu a spal jsem u nich na parkovišti, protože to byl jediný podnik, který měl Wi-Fi zadarmo, jo. A teď tady prostě já ležím v tady tom penthouseu a říkám si, ty vole, za ty 3 roky, kolik jsem potkal lidí, kolik jsem toho zažil, kde všude jsem byl, bydlel a tak všechno. Jak moc jsem rád za to, že jsem se nevzdal, když jsem, ty vole, v tom autě ležel a jenom jsem si říkal, ty vole, co já tady v tom kurva LA dělám, proč tady vůbec pořád jsem, vole, prostě nevrátím zpátky do Česka. A říkal jsem si, že vole, fakt něco mě tam muselo podržet a říct, hele, musíš tady kurva zůstat, protože se ti to jednoho dne vyplatí. Tak právě proto dělám tady tohle video, aby se tady tyhle záběry tak nějak trošku dostaly ven, než já vlastně udělám ten svůj oficiální dokument, kde dám úplně všechny záběry. A já jsem hrozně rád, že jsem tady vlastně všechny tady tyhle věci všechno fotil, natáčel a tak, protože jednoho dne z toho bude fakt jako dost dobrý film. Hele, než já se rozkecám, tak pro ty, co jsou tady noví, tak se určitě běžte podívat na video, jak jsem se dostal do Ameriky a k Jakeu Paulovi. Je to takový 20-minutový shrnutí o tom, kdo já jsem, kde jsem studoval v Česku, kde jsem vyrůstal, jak jsem se vůbec dostal do Ameriky a proč jsem chtěl letět a jak jsem se dostal k Jakeovi. Je to všechno nějak stručně, rychle vysvětlený, tohle video na to tak nějak navazuje. A pro vás, co už toho viděli a pamatujete si ho, tak já vám tady dám jenom takový rychlej rundown toho, co se stalo právě pro tuhle dobu. Květen 2019. Já potom, co jsem v Kalifornii vystudoval a odmaturoval střední školu, tak jsem šel na vysokou školu do Orange Coast College. Je to v Orange County, což je asi 45 minut až hodinu pod LA. A tam jsem chodil na výšku 1,5 roku. A tady mám video svýho dormu, jo, to jsou takový koleje. Takže přímo hnedka vedle kampusu mé vysoké školy jsme měli tady tyhle koleje. Koleje, pro ty, co vás to zajímá, tak tohle byly tříložnicový, byl jsem tam já, moje přítelkyně, teď už ex-přítelkyně a můj kamarád Jack. A myslím, že pro nás 3 to stálo $3,300 měsíčně, takže $1,100 za osobu. Já v té době jsem z toho byl úplně nadšený, já bych pravdu řekl. Tak jsem z toho byl prostě pyšnej, proč jinak bych si natáčel tady takovýhle videa, jo. I když teď se na to dívám a říkám si, jako, jak strašně ghetto to je, tak prostě v té době jsem z toho byl nadšenej. Bylo to hnedka vedle kampusu, takže ráno jsem vstal třeba v 6:50 a v 6:58 už jsem seděl v lavici. Takže na přednášky normálně 10 minut před přednáškou vstaneš, jo, přeskočíš plot a utíkáš a seš tam. Mně se pak tady tenhle pokoj, na který se díváte, se mě zaplavil, jo, tam vytekla nějak, vole, pračka nebo něco se tam stalo, já už se to moc nepamatuju. A vyteklo to tam, zateklo to tam, vole, všude voda, ne, tak jsem si musel vzít počítač a všechny takhle věci a hodit si to do obýváku. Takže jsem pak měl všechno věci v obýváku. Ale hele, pořád jsem měl strašnou disciplínu v tom cvičení. Já jsem cvičil dvakrát denně a ještě každý večer jsem si tam dal timer, ne normální časovač, na 45 minut a skákal jsem přes švihadlo každý den v obýváku, ty vole. 45 minut, říkal jsem si prostě, nebudu pičo tady hrát teď Fortnite, vole, nebudu čumět na film a budu 45 minut skákat přes švihadlo. A takhle jsem to měl každý den. A pak jsem aj, ty vole, vypadal úplně jak nařachaný, ty vole, frajer, jo. Ale pořád jsem čekal na tu příležitost, nějakou, které bych se mohl ujmout, ty vole, která by mě už někam posunula. A jo, takže tak nějak 1,5 roku jsem jenom žil vysokoškolácký život, jo, nic extra se nedělo.
Probíhalo to asi tak, že začala nám škola tak nějak okolo 11. ráno, skončila tak nějak v 6, v 7 odpoledne, pak jsem šel cvičit, spát, ráno jsem si šel zaběhat do školy, cvičit, spát a tak pořád dokola, jo. Každý ráno na pláž, pak do školy, pak začvičit. Byla taková hodně v pohodě rutina a sice jsem nevěděl jako pořád, čím chci být, nebo co chci vůbec v budoucnu dělat, jenom jsem si říkal, hele, ty vole, jsem prostě v Americe, užívám si každý ráno pláže, chodím do super školy, je to všechno v angličtině, takže jsem si prostě zlepšoval angličtinu každý den, bydlel jsem se svojí ex-přítelkyní, všechno prostě ty vole top, jako no, nestěžoval jsem si, takže rutina, všechno tohle pecka. Ale já jsem věděl, že tu školu nikdy nedostuduju a já jsem jenom tak nějak pořád čekal na nějakou příležitost, které se budu prostě moct ujmout a po tom roce a půl ta příležitost přišla. A přišla, jak už víte, v podání instagramové story od Logana Paula. Ale takhle jednoho dne sedím prostě v hodině dějepisu, jsem na mobilu, ne? A teď vidím, že Logan Paul, vlastně Jakeův brácha, nahrál storíčko, kde tam bylo, hele, hledáme novýho editora do týmu a pošlete svoje rezume. Jak už teda víte z toho minulého videa, jak jsem se dostal do Ameriky, jak Jakeovi Paulovi, tak on vlastně nahrál storíčko, já jsem na to odpověděl, poslal jsem jí e-mail a tak nějak za 2 týdny jsme dostali tady tenhle e-mail zpátky, kdy vlastně jsem postoupil do druhého kola, kam postoupilo z nějakých 11 000 lidí, 30 nás. A já teda potom, co jsem dostal tady ty záběry od Logana, jsem to editoval, jo, ty vole, 2 hodiny ráno, 4, 7, 10, 11, pak jsem šel hnedka ty vole zpátky do školy, po škole hnedka zase zpátky editovat to video. A takhle to bylo nějaký 2-3 dny jsem editoval jenom to jedno video, který na konci toho měl nějakých 8 minut, jo. A jak jsem to video doeditoval, tak jsem ho rychle poslal a měl jsem 7 hodin na to se odstěhovat z těch kolejí. Jo, skončil semestr, skončila škola a já jsem měl vypadnout zpátky do Česka na 2 měsíce, na 2, 3, 4 měsíce. Teď nevím, jak dlouhý ty prázdniny tam už byly, ale prostě skončila škola, vyhodili tě z kolejí a teď jsem měl vrátit, odkud jsi přijel, že jo. Takže já jsem měl 7 hodin, teď jsem čerstvě doeditoval video, ještě jsem tam měl všechny věci, ty vole, nic jsem neměl zabalený, ale prostě skončil jsem, doeditoval, poslal jsem video, vzal jsem všechny věci a naházel jsem to do auta. A jo, bylo to asi 3. den, co jsem nespal. Já jsem teda naházel všechno do auta, ale teď jsem nevěděl, co s tím mám dělat, že jo. Já jsem teď poslal to video, tak nějak jsem doufal, že se k Loganovi dostanu. Ale říkal jsem si prostě, že ta šance toho, že já budu ten nejlepší editor z těch 30 profesionálů je prostě tak malinká, že se na to rovnou můžu vykašlat. Tak jsem nad tím tak nějak přestal přemýšlet, jenom jsem si říkal, ty vole, hele, byla to super zkušenost a určitě zajímavý zážitek. Ale teď prostě co dál, že jo, nějak realisticky. Tak já jsem si booknul letenku, myslím, že 2 dny potom, co jsem se tady právě odjel z těch kolejí a jel jsem za svou přítelkyní, ex-přítelkyní a nechal jsem si u ní všechny tady tyhle věci, co jsem tak nějak nepotřeboval, hodil jsem to k ní do garáže a vzal jsem si jenom to, co jsem potřeboval a druhý den jsem vyrazil na letiště letět zpátky do Česka. A na cestě na to letiště 26. května 2019, tam mám ještě všechny ty věci, tak jsem dostal e-mail od Logana, že ten můj edit byl nejlepší a že se chce nějak pokecat a dal mě tam jeho telefonní číslo. A já úplně co teď mám dělat, že jo, vole. Ale tak jsem si pronajal hotel na 1 noc, tam někde v Hollywoodu. Vyspal jsem se a Logan neodepsal celý den, ne. Tak jsem si řekl, OK, já jako nemám moc cash na to, abych tady prostě trávil noci tak nějak na hotelích, ne. Tak si říkám, ještě 1 den tomu dám. Dal jsem si druhý den, zase nic. Tak říkám, OK, ty vole, vracím se asi zpátky do Česka, protože já jako, vole, tady nemůžu prostě jen tak čekat, on mě neodepisuje, že jo, tak já jsem nevěděl prostě, co mám dělat. Takže jsem si řekl, že zase booknu letenku a letím do Česka. A on mě mezi tím napsal, ať jedu za ním a stavím se u něj v baráku a že pokecáme o tom, jestli, jak by mě mohl zaměstnat a co bych pro něj měl dělat a tak všechno. Jak jsem se stavil u Logana, tak jsme si pokecali a padli jsme si tak nějak do oka. Kecali jsme spolu ty vole 2 hodiny a on říkal, že určitě by se mnou chtěl nějak pracovat, ale že
jako u něj bydlet nemůžu a že neví co, jak by mě mohl pomoct a tak. A já říkám, chápu, všechno chápu, brácho, já to nějak všechno zajistím. Hele, moc jsem to nezajistil, ty vole. Já jsem neměl peníze na nějaký ubytování a našich jsem se nechtěl ptát, protože prostě jsem si řekl, že to nějak vyřeším, ty vole, jsem v Americe, jo, nebudu volat našim, ty vole, mě nějak zachraňovali. Takže od Logana já jsem normálně naskočil do auta a jel jsem do Beverly Hills, kde jsem přemýšlel a až už se zatmělo a nezbylo mě nic jiného než spát v autě. Takže já jsem se normálně, ty vole, hodil všechno do kufru, hodil jsem si normálně deku na zadní sedačku a spal jsem v autě. Čistil jsem si zuby ve Starbucksu, chodil jsem do posilovny, abych se osprchoval a tak. Potom, co já jsem tady vlastně spával v autě asi nějaký 2-3 noci, tak mě tady moje jako host mám, ta rodina, u které jsem bydlel tady rok, když jsem chodil na střední školu, tak mě říkali, hele, jako prostě spát v autě nemůžeš. Já vím, že chceš být v LA, ale prostě seš magor. Vrať se zpátky do San Francisca, můžeš tady bydlet u nás a musíš to nějak vyřešit, nemůžeš prostě jenom tam jezdit po Beverly Hills a spát v autě, jo, nikdo tě tam zastřelí, nebo tě oberou. A já říkám, hele, asi máte pravdu, ale já prostě vím, že musím být tady, abych se dostal tady do nějaké příležitosti. A ta příležitost se druhý den objevila. Kamarád se zrovna stěhoval z jeho apartmánu zpátky domů, protože všechny vysoké školy vlastně propouštěli studenty, ne, na prázdniny, takže on se vracel zpátky někam do Ohio nebo kam a řekl mi, že můžu převzít ten jeho líst toho jeho apartmánu, ale že tam jenom má nějakých 27 dní mu tam zbývá. Takže já jsem mu dal svých posledních $1000 za jeho apartmán, který mě vlastně dal na 27 dní, ale přímo uprostřed Hollywoodu, jo, takže normálně 5 minut od těch nejluxusnějších klubů a tak, kam jsem vlastně já mohl chodit, protože jsem tam měl známý. Takže pro mě to bylo super, už jsem nebyl v Orange County hodinu od všeho, ale byl jsem 5 minut přesně ve středu Hollywoodu a věděl jsem, že mám 27 dní na to, že prostě mám 27 dní na to jim ukázat, že jsem nejpracovitější člověk a že mě prostě v tom týmu potřebujou. Ale já potom, co jsem mu dal těch $1000, tak už mě fakt zbývalo minimální množství peněz, takže já jsem si koupil jenom nějaký tady stůl z Facebook Marketplaceu za $30. Koupil jsem si nafukovací madračku za $20 z Walmartu, nějaký tyčinky, ty vole, banán, jo, svoje suplementy, mašinu na kafe a napsal jsem Loganovi, hele, mám tady 27 dní v tady tom svém Airbnb, můžu editovat 24 hodin denně, pošli mi všechno, co potřebuješ a já ti ukážu, že jsem prostě ten člověk, který ho potřebuješ, jo, takže já jsem tady v tom svém koutku strávil dalších 27 dní, ale pořád, a i když jsem už nechodil do posilovny, tak já jsem každých pár hodin po tom, co jsem stříhal, tak jsem tam skákal přes švihadlo, dělal jsem kliky, jo, pořád jsem byl prostě co nejvíc aktivní. A tady právě jde vidět, že ty vole nepotřebujete chodit do gymu, abyste mohli jet nějaký pořádný workout. Jenom prostě, víš co, když jedeš, hrajte si ten Fortnite, dělejte si co chcete, ale prostě každých pár hodin vypněte jednu hru, jo, ta jedna hra vám trvá co 20 minut, vyserte se na jednu hru, řekněte kámošům, hele, jeďte jednu beze mě a skočte, vole, k zemi a udělejte 50 kliků, 50 hybů, ty vole, 100 dřepů, kupte si tyč, vole, udělej nějaký přítahy, nějaký zhyby, boys a prostě, ale buďte aktivní, ty vole, tady z těch videí doufám, že aspoň tu jednu věc, jestli si odnesete, tak je to, abyste byli kurva aktivní. Já jsem tady byl skoro skurvený bezdomovec, jo, na LA poměry jsem tady byl bezdomovec a pořád jsem ty vole cvičil, jo. Takže boys, prosím vás, cvičte. Jak jsem tady zmínil tady ty kluby, tak po nějakých večerech, když nebylo co editovat, nebo když jsem něco doeditoval, tak jsem právě šel tady do těch klubů a tady třeba máte video, jak jsem byl vedle Kylie Jenner, jo, boys. Moje budoucí wife. Pak tam nastalo hodně dalších nějakých problémů, jakože mě vypadl internet a nemohl mě naskočit dalších pár dní. Pak jsem začal psat Loganovi a on mě tak nějak přestal odepisovat z nějakého divného důvodu, takže já jsem tam, prostě byl tam nějakých pár dní, kdy já jsem vůbec nevěděl, co se děje, jo, nikdo se mnou nekomunikoval a já jsem prostě jenom seděl v tom svém malinkém apartmánu, ty vole, 4 bílý zdi a nic jiného. A nevěděl jsem moc, co mám dělat, no. Jak to probíhalo tady ten proces toho editování? Hele, on mě vlastně většinou Logan nebo jeho editor nebo jeho video ty vole týpek
mě poslal všechny klipy, jo, na Google Drive, já bych si je stáhl. Začal jsem to stříhat a jak jsem to doeditoval, tak jsem to nahrál na jednu takovou website, kde vlastně lidi z Loganového týmu mě pak mohli na to dávat nějaký poznámky a dát mě do toho jako timestamp, abych věděl, hele, tady v tomhle okamžiku tady by neměl být střih, protože bla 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 bla. A jestli nevíte, tak Loganův editor je jeden z nejlepších editorů, ty vole, na celém světě, jo, on je prostě úplný magor, on tím editováním žije. Jmenuje se Hayden Hiller Smith, má i svůj YouTube kanál, kde vlastně o editování mluví a o takovém storytellingu a tak. Takže se na ní určitě podívejte, se vás tady tohle téma editování a storytellingu baví. Ale hele, jako nováček editor, nebo takhle, nechci znít tak nějak ty vole egoisticky, jo, když ode mě to zní trošku divně. Hele, nebyl jsem úplně extrémně dobrý editor, jo. Ale zase jsem nebyl shit, ale nikdy jsem needitoval pro nikoho, jako je Logan Paul, jo. On v téhle době byl úplně jeden z největších youtuberů na světě, jestli ne ty vole největší. A prostě dostávat 1500 poznámek na jedno 10minutový video, na to není prostě nikdo zvyklý, jo. Já jsem myslel, že to video mám úplně dokonalý, jo. Po 3 dnech editování mám tady 10minutový video, jo. A najednou tady mám u toho prostě 300 poznámek, jako změň tohle, ale každých prostě 5 sekund. Tak já jsem vole z toho byl úplně v prdeli, ty vole, vůbec se nevěděl, jako jestli mě mají rádi, jestli vole jsem dobrý, jestli jsem špatný. Jako ta komunikace byla taková strašně ty vole zajímavá, jo, vůbec jsem to nechápal. Ale prostě pak jsem si to uvědomil, jako jak to tady prostě těchto celebrit a velkých influencerů chodí, jo. Takže těch dalších 27 dní já jsem jenom editoval, pak jsem hrál nějaký Age of Empires, prostě víš co, občas si musí zahrát Age of Empires with the boys. Hele, jenom na odreagování na hoďku bych si zahrál tohle a pak jsem se vrátil zpátky k editování, jo, ne, že bych tady vole zase... Vy všichni víte, že videohry nesnáším, boys. Ale ke konci toho mýho měsíce tady v tom Airbnb, kde jsem byl jenom abych editoval, tak Logan měl jeho party, která se jmenovala Logan's Luau, u něj doma. A byla to taková první velká influencerská super VIP exclusive party, jo, tady v Hollywoodu, na kterou jsem byl pozvaný. A hele, to bylo naprosto úplně kurva ty vole neuvěřitelný. Jak to ty vole vysvětlit, jo. Většina lidí v dnešní době říká, že prostě sociální sítě a takhle ta nová technologie tak všechno, že je to strašně na hovno, že to ty vole kazí děcka, jo. Že prostě vstaneš a jsi na TikToku, jedeš prostě celý den, jsi na Twitteru, Snapchatuješ, Instagramuješ, čumíš na storíčka ty vole, tady celebrita tak, pak si řekneš, že prostě tvůj život je na hovno, protože oni postují, ale jak jsou na private jet, tady si lítají, ne a tak, a ty jsi ty vole někde v práci a všichni jsou z toho v depkách. Prostě všichni se tak shodnou, že prostě sociální sítě jsou špatný na mentální zdraví a tak, jo. A většina starších lidí hlavně vždycky říká, ty vole, moje dětství bylo úplně neuvěřitelný, děcka v dnešní době si to vůbec nedokážou představit, jako jak my jsme si tam hráli venku s hlínou, ty vole, a žížalama a teď prostě všichni mají iPhony, vole, v rukách od 3 let. A já jsem byl vždycky jediný, kdo měl takový opačný názor na tohle všechno, jo. Já jsem miloval všechny sociální sítě a prostě YouTube, já jsem ti úplně žil, jo. Já jsem znal všechny influencery. Mě to hrozně bavilo, ty vole, načumět na videa v angličtině, když jsem tomu nerozuměl. A vždycky jsem chtěl ty nejnovější jako iPhony, technologie a tak, všechno mě prostě bavilo. Takže já vždycky, když jsem si prostě, tady se bavím s někým, oni říkají, ale ty vole děcka, prostě to mají teď tak strašný, že jako mají prostě ty vole všechny tady ty nový věci, jo, hnedka tak od malička, prostě, že už to není dětství, co to bývávalo. Na jednu stranu souhlasím, hele, já jsem taky vyrůstal, ty vole, hrál jsem si tam se žížalama, skákal jsem, vole, do rybníku, ty vole, a pičo, lovili jsme tam půlce a tak, jo, což už tady prostě asi děcka v dnešní době nedělajou. Ale ty vole, já bych přece jenom se asi radši narodil, ty vole, v téhle době, než ty vole třeba 35 let zpátky, jo. Samozřejmě asi to bylo jiný, asi to taky bylo super, ale prostě ty možnosti, které mají děcka teď, jsou úplně neuvěřitelný od toho, jak to bylo třeba jenom 20 let zpátky, jo. Takže, hele, jenom abych, to jsem se trošku zakecal, já jenom chci tady, aby si měl trošku kontext, protože pro mě tady ta party byla neuvěřitelná z toho smyslu, že je
já jsem tady všechny ty lidi, ty vole, co tady na těchto obrázcích vidíte, tak já jsem všechny znal, ty vole, jak kdyby na ně čuměl prostě 7 let a já jsem na ně čuměl 7 let, jo. Já tady, vole, tady máš jednu fotku, jo, tady třeba. Tady máš Steve Will Do It, jo, Nelk Boys, se baví s Davidem Dobrickem a vedle nich je Corinna Kopf a Face Banks. Já jsem všechny tady ty lidi sledoval třeba od 14 let a prostě teď je mě tam, vole, 20, jo, a já tam stojím, vole, mezi nima a oni všichni jsou, vole, v jedné grupě, jo, ty vole, jak kdyby byli prostě někde na obědě, ty vole, v družině, jo, a já si říkám prostě, pičo, what the fuck, jak jsem se sem kurva dostal. A prostě najednou se říká, ty vole, hele, proto já jsem, ty vole, v LA, jo. Proto já nejsem v Hustopečích, protože v Hustopečích by se mně nikdy tady tohle nestalo, ty vole. Že proto, když je tady lidi říkají, že všechno bylo, vole, štěstí a že jsem měl různý štěstí a tak já vždycky říkám, pičo, ne. Já jsem, vole, spal v autě jak kokot, když 90% lidí by se vrátilo zpátky do Česka. A čekal jsem tam a prostě tady v tenhle moment jsem si tak nějak uvědomil, ty vole, ok, tady chci být, bráchu. To jsou všichni tady ti moji idolové, který já jsem si prostě říkal, oni všichni žijou na sociálních sítích, jo, dělají jenom content, bavijou se, dělají vlogy, postujou to na YouTube a mají z toho miliony a žijou prostě v LA a mají prostě ten nejlepší život. Tak takhle já jsem tam seděl, jo, jako 20 letý a říkám si, kurva, to je neuvěřitelný, jo. A celá ta party byla úplně prostě wild. Bál jsem se tam s Banksem, ty vole, fakt s Davidem Dobrickem. Potkal jsem tam svou Riley Reid, ty vole, ještě jsem nevěděl, že si ju jednoho dne tam bylo, nebo s ním budu točit nějaký trošku spicy video na Jakeův kanál. Já si pamatuju, Banks mě tam i repostnul, moji první Instagramovou story. A já jsem, ty vole, a úplně si říkal, kurva, what? Protože najednou mě začali psat lidi do DMs, jako hele, viděl jsem, že seš teď u Bankse, nebo že Banks tě poslal na story, nemůžeš mu dát vědět, ty vole, že já bych chtěl pro něj pracovat takové věci. A říkám si, kurva, já jsem byl ve stejné pozici 3 měsíce zpátky, ty vole, a teď mě píšou lidi o to vlastně stejný, co já jsem chtěl. Hele, prostě úplně mind blown, jo, a bylo to prostě úplně epická noc, jo. Ale zase potom další 3 dny mě nikdo nenapsal, nezavolal a říkám si, jo, kurva, co teď? Pár dní po téhle party mě už vypršelo tady to Airbnb, co jsem měl od toho kámoše, takže já jsem všechno zase zbalil, naházel jsem to do auta a byl jsem nasranej, protože jsem tam strávil měsíc, ty vole, editováním všech videí pro Logana a ta komunikace byla taková prostě divná, jo, tak nějak mě nedal vědět, jestli mě tam vůbec chce, prostě nevěděl jsem, co mám dělat, takže moje jediná jako option byla vzít si věci, naházet je do auta, hodit je k mé ex-přítelkyni a letět zpátky do Česka. Ale v tom mě napsal Jake. Myslím, že čtvrtek večer jsem měl celý auto naložený věcma a v pátek ráno jsem měl vypadnout. A on mě napsal, hele, Far, could you come in for a meeting to our house Friday afternoon? Jestli bych v pátek odpoledne se nemohl stavit u nich v Team Ten Houseu a pokecat si. Tak já mám vlastně všechno nabalený v tom svém autě a jedu, ty vole, do Team Ten Houseu si pokecat s Jakem. A jak už víte z předešlého videa, tak já jsem jel za Jakem, my jsme se tam sedli u stolu, kecali jsme 2,5 hodiny, já jsem tam vysvětlil vlastně celou tady tuhle situaci, odkud jsem, jak jsem se sem dostal, jak jsem editoval pro Logana a tak všechno a on na konci vstal ze židle, obejmul mě a říkej, vítej doma, brácho, jestli chceš, tak máme tam otevřený pokoj, nastěhuj se a můžeš editovat tady s náma. 1. července 2019 jsem se nastěhoval do Team Ten Houseu. Přesně měsíc od toho, kdy jsem tam spával v autě, čistil jsem si zuby ve Starbucksu a byl jsem takový homelessák v LA. Tak přesně měsíc na to jsem se nastěhoval do Team Ten Houseu. Jake mě tam přidal do content review týmu, což tady vlastně každý velký influencer nebo youtuber má content tým, kde jsou lidi z YouTube,
editoři, lidi, co to natáčijou a jejich PR tým, jo, takže tady bylo třeba 10 lidí, kteří vždycky, když někdo se edituje video, pošleš to do tady té skupiny, kde to zkontroluje 10 lidí, všichni tam nahážou poznámky, jaký majou a pak se to dá ven. Takže mě tam přidali a jo, ty vole, Jake se mě zeptal, jestli jsem ready na to začít editovat a já jsem editoval, boys, ty vole, takhle to nějak vypadalo, ta naše editovací místnost, když jsme začínali. Od 1. července, tak nějak do 20. července, to bylo nejintenzivnějších 20 dní. Já jsem prostě věděl, že musím dokázat všem v tom houseu, že já budu ten nejpracovitější člen týmu a že prostě jim musím ukázat, že to fakt chci, tu pozici. A dalších 20 dní jsem prostě se s nikým ani nebavil, jo, v tom houseu. Jsem prostě jenom si vlezl do té editovací místnosti, byl jsem tam 5 hodin, pak jsem přilezl do posilky, zacvičil jsem si zpátky do editovací místnosti a takhle to bylo pořád, dokud jsem mohl mít otevřený oči, jo. Jak už to nešlo, tak jsem si šel jenom lehnout a druhý den to stejný. A takhle jsem editoval teda prvních, já nevím, 20 dní a pak jsem aj začal pomáhat natáčet ty videa, jo. Tady mě třeba dal $10,000, ať jdeme koupit nějaký věci tady do obchodáku, že to pak všechno rozdá ve videu. Jo, takže pro mě tady všechny tyhle věci byly strašně nový, jak prostě každý den jsem si říkal, ty vole, úplně what the fuck is going on. Ale bavilo mě to, i když to bylo neuvěřitelně moc práce a strašný stres, protože vlastně já hnedka, jak jsem tam nastoupil, tak vyhodil svého starého editora, takže já jsem byl jediný, kdo tam byl na editování, takže každý den jsme jeli vlog a prostě já jsem věděl, že každý vlog má 6 milionů zhlídnutí a musel jsem to vydat druhý den, nebo prostě by na mě bylo, vole, 6 milionů lidí nasraných, že jo, že jsem něco domrdal. Takže strašný stres, strašně moc práce, do toho mě, ty vole, pořád chcípal tam ten počítač a tak, ty vole, že neuvěřitelný to bylo, ale hrozně, ty vole, jako obviously, stálo to za to. A pak jsem začal v tom contentu být čím dál víc a víc a víc. A vzal mě na VidCon, tady jsme byli na večeři, jo. A tady tohle byl můj asistent editor Blaino, jo, prostě my jsme tam vždycky vytuhli, ty vole, normálně na beanbagu a vole, vůbec jsme ani neviděli what day it is. Tady úplně v klídku ve studiu, tam vole u Jakea poslouchám, vole, Kalina, jo, vůbec nevím proč, ale tak šéf Kalin. To byl první západ slunce, co jsem si tam natočil v tom Team Ten Houseu, jo. Protože jsem z toho byl úplně, že pičo, what the fuck, jo. A Jake jako tady v těch videích prostě, jo, to bylo prostě ASAP, urgent, jo, ty vole, need it up ASAP, jo, tam prostě my jsme byli na tak strašné schedule, ty vole, že se to prostě nemohl dosrat, vole, že prostě byl upload v 10, tak byl upload v 10, jo, ale musel jsem mít nahraný už v 7 ráno, aby to prostě ten review tým mohl zkontrolovat. Vole, já jenom teď, jak se dívám zpátky na ty videa, tak si říkám, kurva, že já jsem to vůbec přežil, ty vole. Ale boys, stálo to za to. V tom pokoji, kde jsem spal, tady když jsem poprvé začínal u Jakea jako editor, tak my jsme v tom pokoji byli 4. Byl jsem tam já, ten druhý editor, co tam dělal pro Team Ten Channel, jo, a videa. A pak tam byli 2 týpci, co natáčeli. A ten druhý editor, co natáčel pro ten Team Ten Channel, tak byl Thomas Petrov. A tady ten týpek, se kterým jsem tam cvičíval, který vlastně pak dostal od Jakea padáka. Thomas, jak už teď možná víte, tak vytvořil Hype House. Vzal $20,000, který měl a neměl nic jiného, on byl nejskromnější člověk, ty vole, on nikdy neutrácel, každou korunu ty vole si schovával, jo, prostě úplný skrblík. Tak když ho Jake vyhodil, protože už vlastně nedělal videa na Team Ten Channel, tak Thomas vzal svých $20,000 a pronajal si normálně barák v Santa Monice, najmul, nechci říkat najmul, ale podepsal pod sebe pár TikTokerů, a to TikTok ještě nebyl vůbec velký, ale on věřil, že ta platforma bude další, vole, boom, další Instagram, jo. Takže podepsal pod sebe 4, 5, 6 TikTokerů a mezi těma 6 TikTokerama byla Charli D'Amelio a Addison Rae. Jo, takže on začal s Hype Housem, a ještě tam byla Daisy Keech involved, ale on byl vlastně jako můj, ty vole, my jsme tam spali, vole, jak se to jmenuje, v těch dvojitých postelích, jo. Já jsem spal dole a on spal nahoře, jo, ty vole, prostě já jsem s ním
byl nějakých 4-5 měsíců a každý večer jsme si říkali, ale ty vole, co budeme zítra cvičit, co zítra edituješ a tak, všechno ne. A prostě byl to jeden z mých, ty vole, jako fakt jediných lidí, co se mnou bavilo v tom Team Ten Houseu. Protože já jsem byl prostě, vole, jenom prostě editovací krysa, jo. Já jsem si zalezl ráno, editoval, zacvičil jsem si s ním, šel jsem spát, jo. A to byl jediný člověk, se kterým jsem se bavil. A je prostě teď úplně insane vidět, že on prostě začal Hype House, ty vole, a stal se z něj úplně, ty vole, strašně úspěšný člověk, jako businessman a prostě ty vole, kolik má aut, já nevím, prostě neuvěřitelný, jo. Ale jenom to bylo tak nějak od věci. Ale takže tohle byl tak nějak ten první měsíc, jo, já jsem byl prostě krysa, vole, editovací, to byl celý červenec a vlastně na konci července Jake měl svatbu s Tanou. Myslím, že to bylo 28. července 2019. Jo, 28. července 2019 měla Jake a Tana svatbu v Las Vegas a tohle byl takový první projekt, kdy já jsem to měl celý na starosti, jak už od natáčení, editování, tak celý vlastně jako content side celé tady té svatby jsem měl na starosti já. Takže já jsem říkal prostě lidem, co mají natáčet, jak to mají natáčet, drony a tak všechno. A na konci, jak jsme tady tohle všechno dotočili, tak Jake aj řekl, tady jsem našel klip. Yo, John, this is the most important edit of John's life. We're gonna roll on everything, and he understands that he is slaying it. Takže Jake mě řekl, hele, tohle je tvůj nejdůležitější edit v životě, prosím tě, nedomrdej to. A já jsem nasedl na letadlo, letěl jsem zpátky do Calabasas, vzal jsem všechno tu footage tady z té svatby. 3 dny, jak magor, ty vole, jsem to editoval, dokud se, vole, ze mě nekouřilo. A po 3 dnech jsme to video nahráli a bylo to jedno z nejúspěšnějších Jakeových videí na jeho kanále. Jo, nejlepší komentáře, zhlídnutí, první v trendech. Takže po tomhle videu mě vlastně Jake zavolal a řekl mě, hele, já teď budu 2 týdny v Evropě, vrať se do Česka, chci tě hirenout full time, zaříct si tam vízum, zaříct si, co potřebuješ a za 2 týdny se vidíme zpátky v Calabasas. Takže já, ty vole, si říkám, pičo, konečně, jo, já jsem naskočil zpátky do letadla, letěl jsem do Česka, posekal jsem tam mamce trávu narychlo, víš jak, a zařídil jsem si tam papíry pracovní a letěl jsem zpátky do Calabasas. Ta jako další story už není tak zajímavá, jo, to už prostě bylo jeden krůček za druhým, jsem se vlastně z asistenta editora stal hlavním editorem, pak jsem se stal content manažerem, kdy jsem jenom dohlížel na to, co se natáčí, a jak se to video vyvíjí a zpracovává. Pak jsem se stal house manažerem a pak jsem se stal teď tím content manažerem / brand manager. Takže mu domlouvám všechny díly, boxerský, ty vole smlouvy, sponzory a tak všechno. Takže teď už ani jako víš co, prostě my tak spolu tak nějak teď pracujeme, ale každý děláme prostě co chceme a je to teď, jsme prostě takový kámoši, víš co, chleba. Ne, já už vole, prostě mluvím moc dlouho, už mě z toho bolí držka. Doufám, že jste si boys tady tohle video užili, já jsem určitě zapomněl na hrozně moc věcí. Co chci, abyste si z toho vzali? Cvičte a disciplína. Já mám takovou hlášku, kterou se řídím, když se mě nechce. A ta hláška zní: život se odvíjí od toho, jak se zachováš, když se ti nechce. Když se ti nechce, tak tam se právě ukáže, kdo na to kurva má. Nikomu se nechce jít cvičit, když venku chčije. Každý by si radši zahrál Fortnite, místo toho, aby se tady podíval na nějaký video o tradování. Jo, prostě život se odvíjí od toho, jak se zachováš, když se ti nechce. A mně se nechtělo kurva spát v tom autě, ale to, že jsem v tom autě spal, mě dostalo do pozice, kdy jsem pak mohl potkat tady ty lidi, kteří mě změnili život do konce života. A nejenom mě, ty vole, mé rodině, a mým dětem, ty vole, to změní život a tak, takže hele, doufám, že se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr, komentář a vidíme se u nějakého dalšího videa, jestli vás tady tyhle kecací hovna baví. Peace out!